Ahoj lidi, jmenuji se Vráťa. Proč studovat v zahraničí, jaké to má výhody a co ti to dá do života? O tom bude dnešní video s Ivanem. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Ivan už začal balit, za pár minut odjíždí na letiště, ale předem než odletí, tak ho ještě vyspovídám. Přiletíš do Česka a lidi se tě zeptají, jak jsi se měl v Austrálii, co jim povíš? No, tak asi, že super, že to byla nová zkušenost, změna, úplně nový prostředí, nový lidi a jakože jsem rád, že jsem tady byl. Ty jsi přerušil školu, takže jak to máš teďko ze školou? No, ve škole to mám domluvený, že mi učitelé, co jsem byl tady, posílali materiály ke studiu. Ty jsem nějak se snažil vypracovávat a posílat jim to. A až se vrátím zpátky, tak si budu muset udělat něco jako rozdílové zkoušky, abych se dostal do dalšího ročníku přes ten ročník. Takže ty jsi přerušil třeťák? Jo. Ty jsi začal nebo vůbec jsi nezačal? Začal, chodil jsem tam měsíc nebo dva. Měsíc jsi začal, pak jsi to přerušil, odletěl jsi do Austrálie, tady jsi byl dlouho? Sedm měsíců. Teď se vrátíš a půjdeš do školy nebo až po práci? No asi za týden ještě. Co je vlastně za měsíc? Jo, vlastně teď ještě škola, takže půjdeš zase zpátky chodit do školy, do toho třetího. No. A já vlastně to mám udělaný tak, že nebudu muset dělat tady jakoby reparáty ani komisionálky, ale mám to tak, že mám vlastně posunutou klasifikaci až do října, co půjde dodělat do konce školního roku normálně teďka do června. Mm-hmm. Potom na termínech si dodělám další nějaké předměty a potom mám čas si to po učitelích individuálně dodělat až do října. Jsi nepřerušil, ty pokračuješ dál, ve studiu budeš ze třeťáku, budeš normálně už tím dál. Doufám, no. A příští rok budeš maturovat, nebo za rok a půl. No, doufám. A doufám, že si to podaří odmaturovat. Tak, jo. Co jsi dělal v Austrálii, když se tě zase lidi zeptá? Chodil jsem tady do školy, do práce. A co jsi dělal za práci? Pracoval jsem v restauraci jako kitchen hand. Co to je kitchen hand? To je záleží jak jde, někde to je jenom mytí nádobí, někde to je zase, že myješ nádobí i pomáháš připravovat třeba saláty, krájet zeleninu, takovýhle. A co jsi teda dělal? Já jsem byl nádobí, já jsem nepřipravoval saláty, nebo v jedné restauraci, kde jsem pracoval chvilku, tak tam taky. Jo. Ale jinak to bylo to nádobí. Já jsem měl nádobí a bydlel jsi na sharehouse? Tady. Tady. Kolik vás tady bydlelo? Tři jsme tady bydleli. Ty a holky, vi? Chodil jsi do práce, do školy a to bylo všecko, jo? Nic jinýho. Tak to je jako po městě, no, po kamarádech. Po městě jsi chodil, takhle jsi dělal palcema. No, kochal jsem se. Kochal, yeah, to ptáček letí, motýlek. No, snažil jsem se tady, nevím, podívat po hospodách, klubech a seznámit se s někým. Jo, a jaký je ten noční život v Austrálii? No, je to takový, mi to přijde, že je úplně jedno, co je za den tady. Že ať je jako úterý nebo neděle nebo sobota. Tak je to pořád tak, víkend. No jako po, není, jako narváno je ty hlavní dny, jsou, že jo, pátek, sobota. Nebo což tady mě překvapilo zase, že tady je, mi přijde spíš víkend, sobota, neděle, než pátek, sobota, jak je to spíš u nás. Takže se paří každý den. No, se... no tady jo. A nějaký výlety někde se byl podívat? Akorát, co jsem byl na té farmě, tak a jinak jako, jo, ještě na bungee jumping jsem byl. Bungee jumping. Že jsem nikdy ani nějak moc necestoval, tak ty jsi ne, v podstatě jenom zařezával v práci. No, no, pořád nevím, ale byl jsem na městě, na skvělý svůj lidi. Že je hodně štěstí v Čechách. Děkuju. S maturitou, jak ti to vyjde. Děkuju. Sekej dobrotu. Dobře, děkuju. Děkuju. Můžeš vyrazit. Když tě nudí život, to marně hledáš u něj, přileď k nám a pozdrav. Hey, how you doing? Pohodička, klídek, jak to zpívají v písničkách. Jedeme, Ivan na letiště. Jinak se na pláži a Ivan už se nemůže dočkat do Čech, říkal. Do Liberce, do školy, až bude zase chodit. Zále, chladní, schladíte. No. Tady teď začne chladnit. Teď začne chladnit, to už teď cítíš, ne? Ještě nebyla zima, večer. No nebylo mi zetrostí. No. Jsem měl aircon. Jsi tady byl vlastně přes nejteplejší období, no, ty Vánoce. No, taky přes. Dá se letenku. Letenku má na tom, na telefonu. Tak jak se ti daří, jo? Tak česky. Česky, a hodně štěstí, jo? Děkuji. A vše, jo, všechno vychází tak, jak má. A uvidíme se v Čechách. Nešťastný let. Jo, jo. Jedeme tě zkontrolovat, tak čau. Ahoj, ahoj. Tak
Tak jsme se s Ivanem rozloučili na letišti, on se vydal vstříc s novým dobrodružstvím v Čechách dokončit maturitu. Přiletěl jako čerstvě 18-letý do Austrálie, do té doby žil doma u rodičů, kde bylo o všecko postaraný. Tady když začal, tak se musel naučit sám o sebe postarat, a to nejen to, že si musel najít práci. Musel se naučit si vařit sám pro sebe, dojít si nakupovat, vyprat si, uklízet. Zvládnul to všecko na výbornou. Austrálie není jenom o tom, aby se lidi naučili angličtinu, ale aby se naučili starat se sami o sebe, dokázali se prosadit, což je mnohem důležitější než angličtina, aspoň podle mě. Austrálie je taková škola života. Zjistit, že se dokážu sám o sebe postarat, je mnohem důležitější, než mít nějaké akademické vzdělání nebo vědomosti. Tyhle ty životní zkušenosti ti nikdo nevezme a budou se ti vždycky v životě hodit, ať budeš kdekoliv. Do komentářů napiš, jaký jsou podle tebe největší výhody studia v zahraničí. Dej nám like, odbírej, shareuj, děkujeme za sledování a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj! Díky.